Brindová, bronzová medaile. Tyto hory si dobila na kole. Hezky, gratulujeme. O kousek lepší, ale opravdu jenom o kousek. Týna Jírová, druhá příčka, stříbrná medaile. No a vítězkou v této dámské kategorii se stala Petruška Kudová. Tyjo, zase tak malá a šikovná. A i Peťula si vyjezdila žlutý trikot nejlepšího sprintera do kopce na našem okruhu. Hezky, hezky. A ještě diplom pro Peťulu. Hezky, hezky. Ještě stojíme, holky, stojíme, ještě fotíme. Holky, zamávám ruky, ahoj, to jste my, ahoj. A příští rok o kousek rychlejší. Tak výborně, můžeme dolů, vždycky se skočíme a hop, paráda. No a opět o rok starší a o 10 vteřin rychlejší v cíli byli. Třetí místo Vojta Rigl. Kategorie